Ahoj lidi, vítejte u Ice Tycoon. Dneska doufám uděláme ten nejlepší Ice Tycoon Factory továrnu. Takže tohle vypadá, že asi bude naše. A já jdu vypnout ten blbý tutoriál. Halo? Takže teďka si to jdem asi postavit za 0K3 nebo za 0K3 si tady postavíme tu hledinnou podlahu a pás. A pak tady nám to ukazuje, že máme otevřít tyhle dveře. Tak je teda otevřem? Halo, nějak nefunguje, jak chci dovnitř. Halo, no konečně, takže to musíme tady pomačkat, to vypadá. A do té doby, dokud tady nebudeme mít kostku ledu. Takže mačkáme. A zatím, co to mačkám, tak dejte like a odběr. A za 5 lajků si tady s mistrem zahrajeme 99 nocí v lese. Takže tady pomačkáme a už tady máme první led. Takže to tady hezky začneme mačkat a farmit. Vidíte, už tam to tlačítko ani není pořádně vidět, jak to mačkám. Teďka se to nějak zase baglo, no. Takže teďka to dáme těžit. A to je asi všechno. Takže jdem ven, tímhle nemůžeme jít. Takže jestli tomu rozumím správně, takže my vytvoříme led, pak ho spálíme a za to dostaneme peníze. Takže my se o to můžeme i zabít. Zajímavý. Takže já se tady jdu rychle zpátky do vejsky. A zase tady ty divné šipky. Ty nechci ani vidět. Mám už $10, takže jdem dál. Takže tady už vidíte ty pásy. Hej, co jsem dokoupil? Jo, takže to bude dělat led samo. Bude to dávat do té hledinné nádoby. A vlastně ta nádoba jsem viděl, že má kapacitu 25. Takže to nás už nezajímá. Hele, nějaká tabulka. 0 stupňů máme. Takže to zkusíme zavřít, jestli se něco stane. 10 stupňů. Aha, takže my musíme mít zavřený dveře, aby se nám ten led rychleji stvořil. Takže zavřem a jdem mačkat. No, to bude asi ještě na dlouho, no. Takže mačkáme a mačkáme. Takže mačky. Mačky. Už tady máme 2 ledy a další tvoříme. Mačky. Už tady máme 2 ledy a další tvoříme. Mačky. Máme tady 3 ledy a další tvoříme. Mačky. Takže teďka to všechno vytěžíme. A to je asi všechno. Takže tady jdem kouknout, kolik nám to dá penízků. Se nám to taví. My to můžeme zablokovat. Aha. No, tak jdem. A jdem to... Tady sám to už odčerpává. Nebo ne? Jo, odčerpává. Zajímavý. Takže kouknem. Mám tady 0 stupňů, já jsem zapomněl zavřít zase. No. Takže já jdu tady dál mačkat. A to bude asi na dlouho. Takže už jsme to dali zase těžit. A jdem dál.
Takže děláme. Ale co to tady je? Co to tady je? No, to nás teď asi nezajímá. $20. Jasně. Dalších $5. A co to tady visí? Co to tady leží? Aha, my pak můžeme mít další ledy. Zajímavý. A co je to tady? Co to tady je? No tam asi zatím nemůžeme. No. Tak tam se podíváme příště. Pokud vás to bude bavit tohle video. A chci kouknout po dalších ledech. Hodně ledů. Tady máme hodně ledů. 0 stupňů. Zase jsem zapomněl zavřít. Klasika. A já mu tady teďka pomůžu. Ozvu se až to budu mít hotový. Takže už to mám hotový. To jsem si vás ani nemusel ozývat. No. Takže já tady jdu vykopat. A to je asi zatím všechno, no. Takže jdu ven. A co to tady visí? Co to tady visí? Napište do komentářů, co to tady je. Takže já zavřu. Aby se nám to tady vychejt s vámi, jo. Nakonec jsem na to nezapomněl a mám tady těch 10 stupňů. No, takže napište do komentářů. To tady dám těžit, otevřu, zavřu. Máme -20. A už mám $25. Takže jdem tady koupit další stojan, který nám bude dělat dvounásobek. Takže hele, za $100 dneska neskončíme, dokud nebudeme mít $200. 200 nebo $100, tak neskončíme. Takže jdem dál mačkat. No, tak já se vás ozvu, až to budu mít hotový. Co to tady je? Co to tady je? No to nechci, co to je? Něco potoká jde ven. A zase. Tam můžu nasadit nějakou divnou hudbu, jenže já nechci. Jak to mám? No, konečně. Tak jdem mačkat. Tlačítko. Dál. Takže máme -20. A co to je? To nám bude násobit hodnotu ledu. Tak to jo, to doufám. Předtím nám to dávalo 5, tak doufám, kolik nám to dá teďka. Hele, já chci být znásobený. No nemůžu asi, no. Takže zavři. Pořád nám to tady visí. A já to tady jdu vytěžit. Všechno. Mám tady maximum toho. Takže už se nám to tady všechno vytěžuje. A já jdu mačkat trošku dál. Čau. Takže už to tady zase máme. Tak to zase vytěžíme. Zavřeme a půjdeme. Zase dál. Takže zase jdem dál. Takže zase jsem v té ledové místnosti, tady opravdu velká zima. Takže mačkáme dál.
Takže trochu jsem pofámil, už tady máme 2 visící koule na nějakým potubí a 2 boosty. Tak zvyšovat se ceny, takže a už nám to tady máme ne minus 10, ale minus 20, takže tak, no. Takže ještě bude mačkat chvilku to tlačítko, tak já se vám ozvu, ať ho domačkám. Tak, už jsem to tady domačkal úspěšně a jdem vítězit, takže jdem na to. Tak tady spadnem, zase jsem zapomněl zavřít dveře. No, tak teď si tam 20 nebudem a jdem to hezky podat. 21, jo, 21, to už něco jim znamená. To už něco znamená, no. Takže jdeme dál. Musíme ty dveře zavřít. A u tohohle mačkáme tlačítko. A s tímhle mačkáním tlačítka se s váma loučím. Ciao bambino, televizino.